Nemá cenu chodit okolo horký kaše. Fajn rádio je naše, ale hlavně vaše. Chceme si vás hejčkat a na to vente jet, že ta chvíle s velkým chá přichází právě teď. Rozdáváme fajn kola za 200 litrů. Taky jedno chceš, vidím to ve tvém nitru. A jestli chceš vědět víc, poslouchej dál a dozvíš se to dřív, než skončí ten levál. Ten levál. Fajn rádio rozdává kola za 200 tisíc a abys taky vyhrál, stačí poslouchat nic víc. A Féteru si s náma projedeš hudební trasu, bude to jízda, jak když jel Budulínek na Vocasu. Stačí vychytat výherní signál, zavolat do studia a hned seš král. Tak kašli na hraní kuliček, tenis a vodní polo a vyšlapej si na fajn rádio fajn kolo. Jsem kámo fakt nechtěl. Sanitku. Potřebuji sanitku. Nekecej. Bože, mám otevřenou zlomeninu. Vítám osmice. Hele, dáme vám nový kolo, jo? Tohle to nevyhrajete. Kolik máme ještě? 9? Fajn rádio.